Ahoj. Dobré. Ahoj. Dobré. Co tady děláte? Tady modlím. Aha. Tak pardon. Tak tady je. Šabada papam dik. Veselá kvrdla. Jo, to je Roberto Petrucini. Jsem to. Ahoj, taková věc, tak jak říkáš. Ahoj, já se podvezdy. Ahoj, já se podvezdy. Jo, to je štěstí. Taková věc, tak. Nebudeme věc. Tak, moment. Ale to se mi Petrucini, vy možná myslíte, že já nevím, co? Ale on neví nikdo. Roberto Petrucini, to je Brenda moje, v kapce foto, foto, jo? Ne, žádný názor, Roberto, za minutku odjíždíme, jo? Rozdíl jsou 3 minuty. Výborně, znáš mě, máš moje 3 minuty. Haló? Roberto, že se mi tady podepíšete? To víš, jo, žabičko. Dej mi Jill. Co kdo volá, ty moc dobře víš, kdo volá. Jim Hackman. To určitě. Jasně, stoly jako vždycky. Budeme mít spoždění, ale maličký. Máš to tam, žabičko. Díky, Roberto. Dobře. A hlavně... Tinian. Já se na váš pořád dívám. Tak fajn, Roberto, fajn, jestli tu show nestihne, tak končíš, rozumíš? Ne, jestli končím já, tak končíš i ty. Dobře, fajn, Roberto, dávám ti 1 minutu, jestli za mnou nepřijde do zadu auta, tak odjíždím. No. Rozumíš, odjíždím! Jeď. Jo, ten je teda hustý. Je to jeho brat. Já se na váš pořád dívám, já vás hrozně hrozně říkala, holčička. Já se dívám úplně vždycky, když se hrozně líbí, jak jste uvaření vtipný, já nemím vařit, ani u toho nejsem vtipná. A třeba posledně, jak jste vedla, to bylo úplně úžasný. No, a taky ten Lilek poslední, jak jsem dělala, tak je to jsem měl takový hezký. Tak se mi nachystejte, ono už to je paráda. To dobrý, moc nám to chtělo. To je celá Brenda moje, ale jsou prostě někak kvůli pocit, že já vstávám. Co bylo to rozpadlání? Moment! Jdeme? Co děláš ty? Ty s tím nevlezlej! Pojedeme, Hami. Jedem. No to jsem zvědavej, co s tím teď uděláš? Nějaká blbá Kanada, ne? Zavřeš blbá Kanada! Hele, Hany, já jsem moc zvědavý na to, kdo za tím první přileze. Ty přilezeš, vždycky přilezeš. A víš, na co jsem tak ještě zvědavý? Jak se dostaneš do Kalifornie bez mýho prika?